a vaším úkolem je, co nejlíp jen kružky pozbírat. Takže bude vybíhat první povědění těch rybků, podíváte a je tady žlutá. Jo? A hledáte to dobře, že najdu tu zelenou. A tady je zelená, vezmu, který nevrátím a utíkám zpátky a nechám si vršek u sebe. Jo? Až budete mít všech 10 vršků, poslouchejte, až budete mít všech 10 vršků, tak se přihlásíte, že už máte všechny. Jo? Člověk, kůň, rak. První běží jako člověk. Takže běží ke kuželu věřníkej, běží ke kuželu jako člověk, oběhne ho a vrací se zpátky. Předává mu tedy předá štafetu. Jo, člověk, kůň, kůň jak běží kůň. Po čtyřech. Takže po čtyřech kůňmi, po čtyřech, doběhne ke kuželu. Thank you.
Thank you.
Aha!